Tak hola hola, všechny volám. Nevím, jestli nějakým způsobem budete všechno registrovat stejně jako my tady v kavárně Verlaine. A my se nacházíme v kavárně v Kroměříži. Počkáme na chvilečku, než se vám to všem nahraje a uvidíte to všechno online. A otvíráme balíček od firmy Pletemesi.cz, ve které by měly být minimálně, by tam měly být klubička na Vestu Breeze, kterou si budeme háčkovat, na kterou budu zpracovávat návod. Já vítám první, kteří se začali dívat, tak to je super, že vám to naskočilo. Doufám, že nejsem moc dopředu. Jsem říkala, že mezi 9:30 a 10:30 to rozbalíme, ale my to rozbalíme hned, ať se pak můžeme věnovat dalším věcem. A v dnešním balíčku si rozbalíme Breeze, což znamená, já teda začínám pomalinku rozbalovat, jo? Takže rozdělávám, doufám, že se neříznu, vždycky je to Ouras, vždycky dobrodružo. A uvidíme, co tam bude ještě navíc, protože ta krabice bych řekla, že je daleko větší, než bych čekala, že tam bude jenom těch 5 klubíček od Breeze, tak uvidíme, co nás tam čeká dál. Já vítám všichni, kteří se přidali teďka, já už vidím Breeze, tak to je skvělý. Všichni, kteří teďka k nám přicválali, já jenom tady z dýchánku, je nás tady dokonce skoro až 10, bych řekla možná, takže se to všichni užijeme najednou, takže nejsme na to sami. Otvírám balíček. Nevím, jestli tam přišla už i včera nějaková z gomy, ale kdyby ne, tak si to pak podívá se na to v záznamu, i když to je menší dobrodružo. Takže já otvírám, vy ještě nic nevidíte, vidíte krabici a já vidím už první a to vypadá dobře. My si to tady s holkama hnedka prozkoumáme, vidíte tady tuhle tu kudrnatou krásnou záležitost, a tak uvidíte, já jsem celá dočkavá, no Iri, já taky úplně nevím, protože tohle jsem ještě neviděla, tohle ještě ani neznám, tak jsem sama zvědavá, co to je za přízi, protože to jsem v ručkách neměla. To je nervák. Tak já viděla vám Breeze, protože s Breeze jsme pracovali a Breeze známe. Vylosovali jsme, nebo respektive vy jste si odhlasovali, že chcete vestu, která je tyrkysová. Takže budeme háčkovat tyrkysovou vestu. Já vám tu původní byla hnědá, teďka budeme mít tyrkysovou. Já viděla vám první klubíčko, abyste věděli, já nevím, jestli můžu ještě posunout, jenom kousínek. A tady tuhle tu barvičku, nevím, jestli vidíte přesně tu krásnou tyrkysovou, kterou já. Každopádně na vestu potřebujete 3 klubíčka na tu velikost, co mám já. Pokud byste chtěli větší, tak samozřejmě klubíček víc. Já moc děkuji, protože ten balíček je od www.pletemesi.cz a ty příze zakoupíte přímo tam. Pokud koupíte celý balík, tak z něho uděláte vestu a šálu. To už mám vyzkoušené, takže pokud by někdo chtěl, tak určitě. Takže Jan Art Breeze, nádherná záležitost. Já to posouvám, protože jdeme rozbalovat ten zbytek, co tam poslalo Pletemesi navíc, takže ještě malinká ta ukázka. Ahoj, Ivči. Čau. Takže, Salermo, tak pravda, tohle jsem v ruce ještě neměla. Ta vypadá taková jakoby efektní kudrnatá příze. To si myslím, že by nebyla špatná taky nějaká vesta nebo něco podobného. My to tady s holkama hnedka prozkoumáme, co to je. Ahoj z Liberce, ahoj. Je tady trošičku rachot, my jsme v kavárně Verlaine v Kroměříži, tak je to takový akční. 100 gramů 230 metrů, aha, alpaka, vlna, akryl a polyester, tak to je velice zajímavé složení. Taková, řekněme, kudrnatá, zajímavá, měkká, mě to teda neškrábe, já jsem si teď teda namazala ruky, tak nevím, jestli to nebude mít nějaký vliv, ale lehoučká. Já tady zkusím někde kousínek, no, abyste viděli sílu. Tady k tomuto, tak já si myslím, že nějaká vesta, možná, nevím, jak by vypadala čepice, to bych musela vyzkoušet. Ahoj, Andri, zdravím. Takže děvčata Salerno, to je katalogová záležitost, takže posouvám dál. My si to tady pak s holkama prozkoumáme a viděla vám další balík. A v balíku je, tada, Koton XXL. Takže tady tato věc, já mám doma, myslím, že tu stenčenou verzi, tohle to je poměrně takový jakoby těžší klubíčko, počítám, že to bude mít 150 nebo 200 gramů, nemá, podíváme se, 200 gramů, já jsem si říkala, že je taková jako hodně zhuštěná, 85% bavlna a 15% polyester. Tady u těchto těch klubíček, ty jsou perfektní na nějaký home decor, takže cokoliv, co byste dělali od polštářku a takových těch záležitostí, ono je to většinou měkké. Já jsem z té obyčejné zkoušela čepici, nebylo to špatné, on ten polyester je tam tak jakoby podpora toho, aby se ta bavlna tak jako moc nešoupala a trochu to hřeje. Takže Eco Cotton XL, tady tohle konkrétně barvička 763, světle šedá, zakoupíte na www.pletemesi.cz nebo www.pletemesi.sk, pokud jste ze Slovenska, takže tam mrkněte. Takže jsme si rozbalili Eco Cotton, posouvám dál, když to tady s holkama prozkoumáme a vydělávám krásnou vínovou. Ta je krásná. Děvčata Merino Deluxe. Já si myslím, že jsem měla Merino Deluxe v nějaké hnědé barvičce a minule jsme rozbalili tak nějaké Merino.
Merino Deluxe plomeno 50 od Yard Artu, taková fialková barvička, 100 gramů, 280 metrů, je tam vlna a je tam akryl. Ideální na teďka. Podle toho návinu bych řekla, že to je úplně perfektní na jaru nebo na podzim. Viděla bych to možná na nějakou deku, oblečení, svetr. Měkoučka, nadýchaná, mě neškrábe, vypadá to velice dobře, uvidím, co to udělá na čepici. Řekla bych, že tohle jako určitě jo, proč ne, a tohle je barva, teď nevím si, 3017, asi to vypadá na 3017. Takže Merino Deluxe, ale krásná barva. Já si myslím, že celkově tady ty Merino Deluxe, že jsem tam viděla v krásném vzorníku, že se to dá hezky zkombinovat, vypadá to velice hezky. Takže www.pletemesi.cz nebo www.pletemesi.sk, krásná věc. A já to ještě poposunu. Ještě ne, už je to všechno. Takže já vás vítám ještě při druhém kole. Někdo se rozhodl, že nám to přeruší, protože mi zavolal. Nevím, co mi chtěl říct, ale bylo to hrozně důležité. A posledním balíčkem, který jsme si rozbalili, bylo Crazy Color. Tady tato záležitost, já jsem s ní dělala deku, máte ji na stránkách, tuším. A je to taková jakoby podzimně a jarní záležitost. Tuším, že to byl akryl. Něco to tady rozbalím, nemůžu se do toho dostat. Takže na to vezmu nůžky. Ahoj, Ivči, druhý kolo. Prosím vás, až zase budu příště rozbalovat, tak mi nevolejte. Evidentně to nefunguje, Facebook to nezvládá. Crazy Color. Tady tato záležitost už proběhla v katalogu v nějakém odstupu. Je to samovzorovací záležitost. Tohle je perfektní na sukně. Pokud chcete dělat a pletete, tak vám to vlastně udělá tenhle ten druh vzoru. Ve 100 gramech je 260 metrů, je to kombinace vlny a akrylu, takže v tomhle tom bych řekla taky podzim, jaro, na zimu, pokud byste chtěli, tak buď dvojmo na čepici, anebo na svetr, samozřejmě celoročně, tam si myslím, že v tom nebude problém. Tady tyhle ty příze samovzorovací jsou lepší na pletení, oni při tom háčkování je celkem problém chytnout ten vzorek, aby se vám to nějakým způsobem načetlo a samovzorovalo to, takže lepší na pletení, ale každopádně, jak jsem říkala, dělala jsem deku na čepici, určitě proč ne. Já jenom připomínám, že jsme si v dnešní kavárně, vidíte tady kávička, všechno běží, rozbalili příze Crazy Color, rozbalili jsme si Salerno, rozbalili jsme si Merino Deluxe 50, v podstatě všechno to, co tady máme, tak je na jaro. Pak takovou home dekorovou akci, což je Eco Cotton XL. A potom to nejdůležitější, a to byla tady tato věc, a to je Breeze. Takže Breeze jsme si rozbalili, aby jsme mohli udělat vestu. Takže to znamená, kdo je tady se mnou v kavárně vedle, v Kroměříži dostane návod a všichni ostatní si chvilečku počkají, než budou schopna to natočit, nafotit a tak dále, protože ten návod potom půjde na www.primanápady.cz. Tak se mějte krásně, já se omlouvám za takové překročení, až to bude na YouTube, tak to bude všechno v jednom videu, bude to všechno v jedné hromádce. Já děkuji www.pletemesi.cz, my se na to tady s holkama podíváme, je nás tady asi přes 10, tak to tady spolu probereme a ošmatáme. No a vy se mějte krásně a potkáme se zase u nějakého rozbalování balíčku. Pa, pa.